Zdravím všechny mé diváky a v tomto videu bych vám rád představil velkou levnější a jednodušší alternativu 3D tisku a tou je recyklace víček od PET lahví a následně jejich zpracování. Toto video publikoval Vekon, a takže bych mu tímto chtěl udělat nějakým způsobem reklamu a video bude samozřejmě v popisku videa, v odkazu a jdeme si tady říct, jak jsem postupoval. Takže tady je výsledek, je to takováto krabička, v té je určitý elektrický obvod, to nebudu zatím říkat, co to je. Ach, tady tak toto tady vypadá, takže je to přesně na míru, přesně jak aby tam vyšla destička. Pak si ukážeme, jak vypadá zevnitř, tady mám takto otvor pro svorkovnice a tady mě takto trčí ven chladič. Takže začal jsem tím, že jsem si víčka rozdrtil, k tomu jsem použil tento starý mixer, ten má vymlácený ložisko tady ve špičce, nebo tady u toho nože, takže už tam drží jenom v plastu, takže to občas vydává takové špatné zvuky, každopádně v kuchyni nepoužitelné. A tak já jsem tady olámal takový ten přesah a následně jsem tady přidal přesuné hrdlo z trubky a tím mě vzniknul mlýnek na víčka. Tady jsou takto nože, můžu s tím aj zatočit. No a funguje to tak, že tady nasypu víčka. Tak v tuto chvíli tady mám víčka nasypaný, jestli je to vidět. Zavřu a zapnu na chvilku. Tak to vrstání, které jsme tam mohli několikrát slyšet, tak to je právě důsledek toho vymlaceného ložiska a z toho důvodu je mixer nepoužitelný. A jdeme se podívat, jak víčka dopadly. Takže otevřeme si to a vysypeme si drť. Tak tady jak to můžeme vidět, co z víček zbylo. Je to taková to drť, tady nějaké kousky zůstaly, tak ty bys tam případně dali je naházet ještě jednou. A ta drť už se dá rozstavit. Takže já už jsem si pak tady na to vzal starou poklíčku. Teďka v ní jsou ještě nějaké odřezky a tak to budu tavit spolu s tím při další tavbě. A tuto drť jsem si tam takto nahrnul. Potom jsem si to takhle upnul do svěráku a začal jsem to horkovzdušnou pistolí zahřívat a pomalu promíchávat takto stěrkou. Potom až to vznikla taková žvíkačka, ono je to právě nepříjemné, že to není úplně kapalina, ale že to je taková jakoby hmota, kterou bych přilomal ke žvíkačce. Tak jsem to vzal na naběračku a následně jsem to dal mezi dvě dřeva a zmáčknul ve svěráku. Tím mě vznikla takováto deska, tato už je ořezaná trošku a měla nějaký takovýto tvar, kulatý a tloušťku asi 3 mm, když tak odhadnu. Tady je pak jedna nepovedená deska, ta je celá, ta měla tady tlustší než tady, takže ta je nepoužitelná, tu asi rozemelu a rozstavím ještě jednou. A následně z těchto povedených desek jsem vyřízl jednotlivé obdélníčky a z těch jsem pak svařil tuto krabičku. Tak a tady můžeme vidět, že deska opravdu přesně pasuje do krabičky. Tady mám takto nějaký ty součástky a důležitý je ta naprosto přesná velikost. Takže to je právě důvod, proč jsem si vyráběl vlastní krabičko, proč jsem si něco nekoupil. A tady pak jsou otvory na svorkovnice. Tak, tady pak máme dno krabičky. Tady pak vidíme, že mám plastové matičky, abych něco nespojil a něčeho se nedotkl na plošném spoji. Protože tady v jednom rohu je to udělané tak, že tady jsem to blbě navrhl. A tady mě vlastně přímo vedle díry vede měděná cesta. Tak kvůli tomu jsem koupil plastové matičky, abych se tady matičkou ničeho nedotkl. Takhle pak vypadá krabička zevnitř. Tady jsou takto dva otvory pro svorkovnice. A tady jsou pak čtyři šrouby průměru M5 nebo závitu M5 a délky 5 cm, které to vlastně celé drží pohromadě. Můžeme zde vidět, že to má určitou strukturu dřeva, ale to je právě tím, že jsem formu měl ze dřev a lisoval jsem to mezi dvěma dřevama, ty jednotlivé destičky. Tady by bylo hezké, kdyby tohle byl obdélník, nicméně takhle to stačí, protože přesah, který jsem potřeboval, tak mám, abych to mohl takto přišroubovat, tady abych si pak mohl vyvrtat díry a dát tam šrouby. Takže já jsem s touto krabičkou spokojený. Sváry jsem dělal pomocí páječky, to si teďka ukážem tady na dvou odřezcích. Prostě jsem si takto dal odřezky, tak jak jsem je potřeboval svařit a následně jsem si vzal pájecí pero. Ach, následně jsem, je to teda pero, které má tvar šroubováku, takové to sploštělé. A následně jsem takto jel po tom spoji. Tak ještě tady na začátku. A pak ještě to stejný z druhé strany.
A tím jsem docílil takto svařeného spoje, který relativně drží. Tady jak to se na to může podívat s obou stran. Takhle to vypadá, teďka to ještě není stvrdlý, takže ještě s tím nebudu nějak páčit nebo tak. Nicméně v té krabičce mi to opravdu překvapilo, že to funguje. Tady můžeme vidět, že nejdřív jsem ty svorkovnice dal úplně až k zemi, vlastně ten otvůrek šel takhle. A to bylo moc nízko, takže jsem pak ještě tady uřízl kousek a ten jsem tady jaky přivařil. A vidíme, že to drží. Teď si ještě trošku povíme, jak se s tímto materiálem pracuje. Já jsem si to představoval trošku jak v Urvínech válku. Představoval jsem si, že to budu obrušovat flexou a řezat takovým tím žhavým drátkem, tak jak polystyren. Nicméně to nejde, protože ono sice je to poměrně dobře tavitelné. Nicméně, když ta teplota těch 180 stupňů překročí, tak se to celkem rychle začne pálit, což není úplně příjemný. Takže žhavý drátek určitě ne. Na druhou stranu to jde strašně dobře řezat pilkou na železo. Opravdu je to jednoduchý, je to měkký, jde to fakt dobře. Vrtat do toho taky celkem jde. Akorát když to nezatavíte dostatečně nebo nezalisujete dostatečně, tak je to jakoby z takových listů složené a takže se to třepí na ty jednotlivé listy. Je to v podstatě jako kdybyste měli nějakou překlížku, která je taky z více listů slepená, tak taky když ji třeba zlomíte, tak tam budete vidět ty jednotlivé listy, jak se to roztřepilo, tak přesně to se může stát tady. Nicméně nestává se to vždycky, asi záleží přímo na tom výrobním postupu, přímo jak to hezky zahřejete, a nebo naopak špatně zahřejete. Pak to lepení svařování to je úplně v pohodě. Jak jsem vám ukazoval tím pájecím perem, pak když máte jakoby na rovině to svařovat, tak jak jsem třeba tady to dělal, tak vlastně pak to není úplně o tom, že byste takto jeli, ale je to spíš jako, že uděláte čárky, pak čárky druhým směrem a pak to jako tak nějak tou plochou zažehlíte. Takže opravdu drží to, je to docela dobrý, tady tento spoj je celkem spolehlivý. Takže já jsem s tím spokojený, objevil jsem novou věc a doufám, že vám to taky někomu pomůže. Na závěr bych ještě rád řekl, že ty 3D tiskárny už dneska nejsou až tak drahý, pořídíte ji okolo 4000 klidně. Nicméně můj největší problém je prostor, že abych se s ní už opravdu neposkládal, abych tady byl schopný nějak fungovat, protože ty minimální vnější rozměry jsou okolo 30 cm, mám pocit. Takže možná někdy se naučím s tím softwarem a pak si třeba ve FabLabu to vyzkouším. Nicméně domů si to kupovat nebudu.